Dámy a pánové, tento okamžik jsem dlouho odkládal. Předpověď na rok 2021 podle astrologických ukazatelů je zde. Pustíme se do toho. Nemohu vám oznamovat snadný rok, ale rok 2021 bude obsahovat celou řadu velice zajímavých období, pozitivních období, ve kterých budeme moci nejenom posunout naše záležitosti kupředu, ale i nacítit si, navnímat si, jak by všechny věci měly být správně. A to si myslím, že je velký dar. Obecně za to, rok 2021 už je o větší rovnováze mužské a ženské polarity. Právě proto, že Jupiter se Saturnem vstoupili v půlce prosince do znamení vodnáře, zatímco ostatní pomalé planety Uran, Neptun a Pluto se nacházejí v ženských znameních býka, ryb a kozoroha. Rovnováha je velice užitečná. My jsme viděli, co udělal loňský rok 2020, ve kterém už v těch číslech dvě dvojky, dvě nuly, ta ženská polarita byla mohutně zesílena, uklidnění, zpomalení, zastavení, ponor do nitra, ponor do domovů, do soukromí. Odpovídali tomu i planety v ženských znameních, všechny pomalé planety, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto. Jo, tak rok 2021 už je vykročení ven z této výrazné astrologické asymetrie a na tu rovnováhu jsem zvědav, jakkoliv si myslím, že bude velice dynamická. Zejména v lednu a listopadu 2021 se na nebi nacházejí vyloženě kritické ukazatele, takže leden a listopad budeme muset zvládnout srdcí. Ale v ostatních měsících se domnívám, že si můžeme vést velmi dobře. Klíčovým aspektem roku 2021 je napětí mezi Saturnem a Uranem. Takzvaný kvadrát 90 stupňů. Nachází se mezi znameními vodnáře a býka, což jsou znamení, která mají hodně dočinění s organizacemi jakožto takovými. Saturn vstoupil do vodnáře a organizace jako takové dostanou hodně zabrat. Možná tam můžeme počítat i naši milovanou Evropskou unii, případně Severoatlantickou alianci. Tím spíš, že Uran ve znamení býka už několik let otřásá bezpečnými základy, zejména finančního světa. Vidíte, že státy se zadlužují ve velkém. Peníze jsou čím dál více vypláceny bez protihodnoty. A toto je okolnost, která přivede ekonomiku přinejmenším tu západní na velmi tenký led. A právě ta kvadratura Saturn-Uran, která se v roce 2021 vyskytla nebo třikrát, v půlce února, v půlce června a na konci prosince, bude finanční stabilitu velice testovat. Samozřejmě i tu naši domácí, ale o tom vám budu povídat více v videích na jednotlivé měsíce. Jo, každopádně, co si jakožto obchodní válka
která je stále tou lepší variantou, když už se máme bavit o určitém globálním soupeření dvou planetárních lídrů, totiž Číny a Spojených států, tak obchodní válka je samozřejmě stále ještě ten veselější příběh. Jo, po loňském roku 2020 jste možná zaznamenali informaci, že Čína se stane největší ekonomikou světa o 3 roky dříve, než bylo původně predikováno, protože se mnohem rychleji vzpamatovala z koronavirové epidemie. Ale zpátky k horoskopu a astrologii. Leden je vyloženě kritický měsíc, ve kterém se na nebi průběžně vyskytuje 4 až 6 kvadratur mezi velmi ošidnými planetami Saturnu, Uran, navíc ale i Mars. A uvidíte sami prostě leden, o čem to bude. Pokud se zavzpomínáte trochu do minulosti, tak leden 2020 byl sám o sobě velice náročný, leden 2019 byl velice náročný, v české společnosti byla po dvakrát znát určitá ekonomická stagnace, nakročení k recesi, prázdné obchody. Přejme si, aby tomu v letošním roce bylo jinak, jo? Protože ty předchozí ledny byly sami o sobě velmi kritické, jo? Z hlediska ekonomického a společenského. Dobře. Kdybych měl hledat dobré zprávy, dejme tomu, že se náš svět dostal do stádia určité řízené destrukce. V souvislosti s covidem jsou ekonomiky jednotlivých států, zejména západu, pokládány na kolena. Snad je to příležitost i pro vytvoření bezpečnějšího světa ve smyslu přirozenějšího, zdravějšího světa. Poslyšte, astrologicky je nápadné, výrazné to, že se Jupiter z vodnáře přemístí do znamení ryb, čímž se téma ženské polarity opět vrátí do hry, protože ryby jsou ženské znamení. Takže od cirka půlky května do poloviny letních prázdnin, to jsou 2,5 měsíce, lze očekávat určité zpomalení dynamiky, jo? Protože ryby jsou znamení spirituální, takové jako latentní, potenciální, ale spíše znamení vnitřní a nerealizující. Jo? Takže tyto energie, spiritualita, nerealizace, určité odhmotnění, ale možná i pomáhání, milosrdenství, soucit, budou po 2,5 měsíce v průběhu roku 2021 akcentovány. Poté se Jupiter vrátí do znamení vodnáře a se trvá tam až do konce roku. Do ryb se opět vrátí skutečně až těsně před Silvestrem 2021, což je ale v rámci predikce na tento rok jinak irelevantní. Přátelé, to téma Saturn-Uran kvadrát má jako své klíčové sousloví stagnaci,
nefunkčnost. Nefunkčnost na úrovni organizací, protože znamení vodnáře, a na úrovni obchodu. Jo, proto vstupujeme do roku, ve kterém se pravděpodobně budou úplně přemodelovávat obchodní vztahy. Viděli jsme v roce 2020, jak ohromně vyrostl takzvaný online, prostě digitální svět. Víme, jak moc zbohatli technologičtí giganti, jako je Apple, Amazon ve Spojených státech, Alibaba, Tencent v Číně i v České republice, veškeré digitální služby, prostě jako je Alza, Rohlík, poskytovatelé videoobsahu, měli naprosté žně, jo, tak tuto tendenci lze předpokládat i v roce 2021, jednoduše proto, že vodnář je znamením digitálních služeb a zjevně se tam mnohé děje, jo, skrze tu přítomnost Jupiteru a Saturnu. Mimochodem, Saturn ve vodnáři není zas taková pohroma. Jo, Saturn je těžké zemské těleso, které ale o poznání lépe působí v lehkých vzdušných znameních, v blížencích váhách a vodnáři. Takže i to je okolnost, která té předpovědi na letošní kalendářní rok napomáhá. Pokud by měla být ta letošní astrologická předpověď pro některé znamení příznivá určitým favoritem z věrokruhu zůstává znamení Panny, které od Pluta a Uranu dostává dva trigony. Avšak zajímavě jsou na tom i vzdušná znamení jako taková, jmenovitě blíženci a váhy dostávají ony trigony od Jupiteru a Saturnu s částečnou výjimkou mezi půlkou června a začátkem srpna, kdy se Jupiter bude nacházet v rybách. Jo, ve stejném mezidobí neplatí ani ten bonus, který jsem říkal pro znamení Panny, jelikož Jupiter tam z ryb bude dělat tak zvanou opozici. Dejme tomu, že celý takzvaný pevný kříž znamení, to je znamení býka, lva, štíra a vodnáře, prochází v roce 2021 zvýšenou zátěží, protože ta kvadratura Saturnu-Uran staví tato čtyři znamení pod určitý tlak. No. Jak víte, jsem poradenský astrolog, mojí specializací jsou partnerské vztahy a prognózy, kdykoliv si ode mne můžete objednat na e-mail anebo WhatsApp. Telefonický rozhovor trvá 30 minut, říkám si za něj o 1500 korun, pracuji v 10, v 11 a ve 14 hodin. Na mailovce Baudis, psáno s y, gmail.com, ten WhatsApp, tam je číslo 608-223-223. Z rozhovoru dělám záznam. Je to MP3, kterou si stáhnete do počítače, můžete poslouchat. Ty MP3 mám archivovány prostě 10 let dozadu, takže kdyby na to přišlo a tak dále, mělo by to být stále v bezpečí. Do toho půlhodinového rozhovoru se vejde povídání o vás, jak jste, jak vypadá váš život, jak si počínáte, kde jsou vaše silná a slabá místa, povídání o vašem životním vztahu, pakliže nežijete ve vztahu, tak jaké jsou okolnosti
vašeho seznamování a váš partnerský potenciál, povídání o současnosti a o nejbližších 2 letech. To je standardní služba, kterou si volí v podstatě všichni. Přátelé, popřeju vám, aby to pro vás byl rok, ve kterém se každý z nás posune. Sám pro sebe jsem si nastavil, že to pro mě bude vynikající rok. Úspěch, zdar, optimismus, dobrá mysl, vyrovnané vztahy, toho všeho jsme schopni. Zejména pokud jsme schopni vidět poněkud za oponu, k čemuž nám pomáhá mimo jiné, ale i astrologie. Kdokoliv z vás byste se astrologii chtěli naučit, tak na základě tohoto videa se na mne můžete obrátit s tím, že pokud mi napíšete, že jste viděli roční předpověď 2021, vystavím vám slevu, která je vázaná, ale pouze na shlédnutí tohoto videa. Jo? Ta sleva čítá 39% na libovolný astrologický kurz, který jsem v minulosti natočil, partnerská astrologie, prognostická astrologie, výklad horoskopu, úvod do astrologie, kdyby na to přišlo. Takže ať je to dobrý rok pro nás všechny. Tonda Baudyš.